Dobrý den všem. Dnes vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Co by mohlo vyvolat nové korekce na trzích. Tento článek je určen zejména pro ty, kteří se zajímají o dění na kapitálových trzích a rádi by věděli, jakým směrem se budou trhy v nejbližších týdnech ubírat. Ve hře je hned několik faktorů, zejména vývoj na Kypru, rostoucí státní dluh ve Francii nebo napjatá situace na Korejském poloostrově. Abyste se dozvěděli více, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den.